A já jsem Jaký a víte dneska z Euroblocksu s Vendou. Čus. A dneska tady máme opět Čárka. A hned takhle na začátek, lidi, neotravujte nás, už mě to fakt začíná srať. Ne, fakt už mě to vytáčí, takže i když máme vyplý napojování, tak furt otravujete. No jinak, užijte si videjko, mě to za chvilku opustím. Vendo, kde jsi? Furt tam dávám invite, ale nejde to, nevím. Jo, dobrý. A točili jsme to i k Vendovi, byla jsem tam Sharp, takže to se mi líbilo, ale opět jsem nemohla najít jednoho posledního. Mám na to asi nějakou smůlu, tak doufám, že tentokrát Sharp vůbec nebudu. Naštěstí mám jenom 7%, takže super. Vendo budu řídit. Chceš ty nebo já? Já chci řídit. Dobře. Já mám 16%. No vidíš, tak třeba příště budeš. Já a samozřejmě mě nesmíš zabít. Nesmím? No nesmíš. Proč ne? No. Ty mě máš jíčkat a máš se mě nechat jako poslední. A však já tě chci obejmout jenom do čelistí. No ale jako poslední, chápeš? Já musím být třešnička na dortu. A proč jsi to neudělala i u mě minule? No protože jsem nevěděla, že to seš ty. Jo, zabila jsem jedu jako prvního. Jo. Stává se? Hrozí to bylo. Ale holce ses prostě blbě spavnul a blbě si jel. Na to já nemůžu, tamhle má Šárka, takže střílej hlavně. No a pozor na to, je to lukma, takže to bude určitě vědět hrát. Netrefil jsem ho, jeď. Má tohle loď je pěkně debilní, ona vůbec nezatáčí. No, ale trefil jsem ho aspoň. Tuhle tu loď už nebereme a já jsem stála v sedačce. Tak mám koupit novou? Ne, jsem mrtvej, ale ubral jsem mu dost. Dobře. Já si tady dělám fotku pod vodou, už ne, sakra. Fotku pod vodou? Už jsem si dělala fotku, jak jsem rozložená na části těla. Aha. Takže smůla. Nevadí. Ale tuhle tu loď nebereme. Ta blbě zatáčí. Tak mám koupit novou? Ne, to nemusíš, vezmem jinou, ale tahle loď pěkně debilně zatáčí. No, co si budem, fakt blbě zatáčí. Jako, nezatáčela vůbec. Když Maki, já jsem našel teďko loď, která je no. Jenom pro dva. Jo. A jaká to je? Ponorka. No, počkej, jako fakt jako ponorka. Jo. A je fakt pod vodou. Já nevím, jestli umí jezdit pod vodou, ale jestli chceš, můžu ji koupit. Můžem to zkusit. No tak teda, jako jo. Jo, dobře. Zatím, než on dohraje, tak já se jdu projít samozřejmě po krásné pláži a kouknu se, za Robuxy. No. Nebereme. Jinak. Ponorku už máme koupenou. Hele, tohle asi mají být velikonoční ostrovy, nebo velikonoční ostrov. Ukaž. Vylez ven a máš tady hlavy. Lezu. A dokonce tam nějaká opice, nebo co to je. A jo, je tam jo, to vypadá jo, jak to je opice, pravda. Že to je opice. No, je to podobný tam tomu. To má být asi ten s trojzubcem, ale je to opice s trojzubcem. Opice? Jo, já v tom vidím opici. Dobře. No co? Každý v tom vidí něco jiného. Chudák tvůrce mapy. Jo, tady krásný bílý žralok. A máme tady zajímavé... Oho, a jsme na pláži, lidi. Koupat se nemůžem, teda to je na prd. Aspoň tady se můžem koupat. Dál už nemůžem. Krása. A viděla jsi ty kachničky nahoře? Já jsem dole. Nee. Pak se tam kouknem, ale asi bych počkala, než dohraje, než dohraju tuhle hru a pustíme se až do té další. Jo. Kolik máš procent? No, 21. 21, takže tím pádem asi ven nebudeš Shark. Takže ponorku mít nebudeš. Ponorku mít nebudu, no, bohužel. Ale tak nevadí. Ponorka bude na další potom. Dobře, já si zkusím, pokud budeš Shark, tak si zkusím dát jednu hru sama. Sice mi to nepůjde, jo, ale zkusíme to. Nejsem. Ale není. No vidíš, tak vytáhni ponorku. Vendelín, čekám na invite. Maki je tady druhá. Dobrý. Mám tě. Jo, to je tohle, ale to je to jen na prd. Ponorka to sice v úvozovkách je, ale jste nahoře. To je trapný. To je trapné. Viď? Nahoře? No. Vevnitř seš, ne? Cože? No myslím, že seš vevnitř. No to jo, vevnitř jo, ale jakože na povrchu té vody. Takže to nejde fakt dovnitř, já jo? Já si myslím, že ne, vždyť tam ta holka taky nebyla. Do vody. Jako ve vodě, pod vodou. Tak ukáž.
Sednout? Ty můžeš řídit, tak si řiď. No, fakt že jo. Hele, ne, ale... fakt můžem dolů. Jo? Počkej. To hustý. A počkej, jak můžem střílet ale? Jo, tak to nevím. To zjistíme, počkej, střílí to? Jo! Takže můžeme fakt pod vodou. Hustý. Tak to je dobrá věc. Níž. Tak, anebo můžeme prozkoumávat hlubiny. Tak jo, jsem dole. Ale počkej. Možná moc maky. Jo, tak vejš, chceš? Ano, tak to mám říct já? Ne, já se s tím naučím. Tak, ono, tohle je zase až moc citlivé. Další hru to budu hrát já, jo? Dobře, čekej, já chci tudy. Im tím, co chci. Počkej, Ečko nahoru. Hele, až nás tady najde ten žralok, tak jako... Já to jsem nevěděla, že tady něco takového je. Tak je. Hustý. Ale je to hodně citlivé, teda na... Na to, na... Na tvoji ručku. Ne, jako na zatáčení. Vidíš žraloka? Já ne. Hele, vpravo byl někde. Tady jdem nahoru. Jdem zase chvilku nahoru. Za náma! Jedu, jo, tamhle. Trefil jsem se. Tak jdem dolů? Jo. Jdem dolů. A teďka zase houby vidím. Já taky. Je dole. No je za náma furt někde. Tak jdem ještě dolů. Dobrý, on tam má docela dost lidí. Tak jdem nahoru? Můžem. Dobře. Já ti udělám fotku s tou s ponorkou. Yeah. Jo, on tamhle je. Oka, když ta ložce se rozrostl, zničila. Ono je napad, jak jste vlastně pod tou vodou, jak fakt nevidíte. Kde? Nevím, ale slyšela jsem hudbu. Za náma. Kádu bude někde. Nahoru. Máme tmu, zapnout světla. A pod vodu. A jak pod to vodu. Bude vidět? Tam nejsou světla. Možná lepší než nahoře, co? No to sice jo, ale nevidíš. No to i tak. Ale furt ho nevidím. Já taky ne, tady je to napad, ten jdem nahoru. Je, slyším ho? Já ho slyším taky, ale nevím kde je. Za náma, počkej, za náma, teď je za náma, běž dolů, jo, dolů, tam, maky. Jdu dolů. Vidíš, tady vidíš úplný ovno, pardon. Jo, nahoře, je tam někde, mezi tím. Jo. Kde, nevidím ho. Já taky ne. Tamhle, napravo, jo, tam něco nás padá. Tam střed nemůžu, tam... Tak co vendo, nahoru, dolů! Já nevím, vpravo je v dálce. Jo, tamhle. Jeď tam. Ale to už je možná moc. Tamhle je. Ještě? Tamhle je. Teda, vidím žlutý kolečko. Já teď ne právě. Musíš jít maky blíž. Ještě blíž, jo. Nevidíme vůbec nic. Co když nás sežere, ale? Jeď. On je vevnitř v tom. Aha. Ježiš, maky! Já jsem narazila, ticho! Pš. Narazila. A tak kde je? Já... A? Aha. Byl zabit. To bylo jednoduchý. Tak jo, radši příště to hraje Vendom. Jo, ta loď před náma tady. Jak je rozmasakrovaná. Jo. Ale myslím, že je hodně nepraktická loď. Chudák. Jako i na zničení, tak i jako na to. Já si co si myslím, že je hlavně hodně malá. Ta velká, sorry. Dobře. Malá, velká, jo, je to jedno. No. Počkáme okay. Si na další hru. Já mám 18%. No tak třeba budeš. Mně se to právě snížilo. Nevadí. Já měl 21. Co to je? Nevím, to jsem ještě nedělala. Blue Chest of Sharky. To jsme ještě neměli, ne? Aha. Takže máš prej... získat právě nějaký bedny, to jsme neměli, no. Získat bedny, co nejrychleji jako oproti ostatním hráčům. Ano. A v těch bednách právě jsou ty zuby. Oh, zuby. Že zuby zadarmo. Zuby zadarmo. Tak teďka budu říct já, jo. Jo. Ať jich máme co nejvíc. Hej! Nepotřebujeme narážet neustále do... Počkej, až to budeš řídit. Ok. Jinak lidi, viděla jsem tam nějaký komentář, nevím, pod nějakým videem, a asi někdo novej. Tak ano, s Vendou sedíme, je tady ozvěna někdy,
a sedíme s jednou naproti. Jo. O, oh, Ečkem, kvečkem. Ano. Ečkem, kvečkem. A hodně dobře to zatáčí, jakože fakt hodně rychle. Jo, ok. Takže jdeme teda na bedny? Jo. Jenom přemýšlím, kde oni si teda budou spavnovat. Já tak nevím. Dobrý. To já taky nevím, ale hustý to je, když si to oddálíš úplně v té vodě, tak hovno vidím. No. Kde hele, jsou bedínky? Já. Yeah. Dobře. Já, no, nevím, koukám na to, mám to i oddálený a absolutně nevím teda, jak tohle bude fungovat. Třeba. Tak třeba ve vodě, já to zkusím takhle, že pojedem trošku víc ve vodě. Jo. Jdi klidně až níž ještě, jestli chceš. Chceš? Říká nám, že Zralok nezajímá. Nás zajímají teďko bedny. Přesně to. A? Hele, autobus! Autobus? Hustý! Co tady ještě najdem? Loterii. Někde něco, halo? Vypadá to, že ne. Ale je hustý, jak je udělaná vlastně ta podlaha v uvozovkách. Ten písek, jak je to udělaný. Právě no. Já jenom ale chci... tak pojď nahoru a jdem zabíjet. No asi jo. Je asi od nás daleko, bych řekla. Počkej, já jenom kouknu jen tady ještě, v rychlosti. Já myslím, že tady by u nás mělo být něco. Něco potopeného, nebo někde tady, já vím, že tady je nějaká potopená loď, ale nevím, kde přesně. Počkej, jo. Tady to vypadá, jako kdyby tady bylo dvě bed... máš je tady ohýnek za náma. Který hoří. Jo. Ta loď, není tamhle ta loď, tam tím směrem? No, počkej, já jsem tady viděl dva takový menší stíny, takový jako ve... Jak to říct? No. Dva stíny, které vypadaly jako dvě bedny. Ale už tu nejsou. Aha. Tak běž nahoru. Stíny jo, tady. Tak jdem nahoru. Jo, to je spíš jenom zelená tráva, ne, podle mě. A teď nahoře ty bedny. Ale oby. Ne, nejsou tady, nevidím tady nic. No, vidíš. Tak, jedem. Ale Žralok. Zabíjej. Trošku blíž. To teďka, jak tam byly krásně tři, ale ani jednou jsme se netrefili. Ještě tam ho. Já nereloaduju, boha. Jako vážně jsem se... čestka! Teď se spavnula! A jo, vem jí. Ale to je daleko. Je, takový zvuk? Jde strašně daleko. No, jedeme tam, Maki, neboj. Jeď tam, a ona je teda dole nebo nahoře? Já myslím, že je dole právě. Takže my máme právě výhodu toho, že se můžeme potopit. Oh, hustý. Tím pádem to asi přidali. Nově bych řekla. A dostaneš jí ty nebo já? Uvidíme. Já jdu dolů. Ne! No dobře. O, 50 jsem dostal! Počkej, ještě tam ta čestka stále je. Tak to vem. Jo. Už tam není. Počkej, jak se tam mám dostat zpátky? Stačí, když... Bač, stůj! No, dobrý. Dobrý. Pej, stůj! Nad náma podle mě přistála nějaká velká loď, mi přišlo. Jakže tam byl strašný stín najednou. No, ne, ne že večer. Aha, ona tma. Tak, a já vůbec nevím, kam máme jít. Nikam, jeď někam. Dobře. A takhle to napr, takhle nevidíme to už z Ralkovendo, pojď nahoru. No, ve tmě taky ne. Ale vidíme ho aspoň líp. Po trošku. No, dobře. Nevím, no, přijde mi, že ten žralok nic moc jako nedělá. Jo no, není tady nikde nic, i dokonce lodě tady jsou tak prostě samostatně, jako kdyby no, to byly právě. Duchové. Ne! Mi to seklo. Ne, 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 hej bej s tím, kvěčko, ečko! Mi to seklo. Do háje. Jo, ono se všechno seklo, takže v klidu. Aha. Joha, error. Wow. No nevadí. To se stává, nevadím. Smůlám. Takže se uvidíme do dalšího videa, tady to ukončíme. A doufám, že se vám to líbilo. Dobrá loď, určitě napište recenze, jestli někdo už má, nebo ponorku jakoby. A mějte se krásně a čus. Čus.